Ahoj, opět se hlásí Dr. Z s dalším videem a s další sérií ze hry Total War Warhammer. Tentokrát z DLC, z nového DLC Realm of the Wood Elves. Takže nám přibyla nová rasa, lesní elfové. Je to v podstatě to samé DLCčko, jako jsou bestie, jako je Call of the Beastmen. Takže nám to přidává novou rasu, nové jednotky a novou kampaň, kterou si taky zahrajeme. Samozřejmě elfy můžete zahrát i ve velké kampani. Pochybuji, že můžete hrát za bestie, samozřejmě. Takže máme tady čas zjevení. Pokud by si to chtěl někdo přečíst, teď si zapauzuje video. A máme na výběr ze dvou frakcí. Máme na výběr z lesních elfů a z Argvilonů. Lesní elfové, to je prostě klasika, to jsou elfové tak, jak je známe. A Argvilon, to jsou prosím pěkně, to je něco, takový spíš jako mýtický postavy, enti a podobně, nějaký driády, takovýhle ty postavičky, takže to máme na výběr a já už jsem hrál lehce nějakou chvilku kampaň, vybral jsem si Argvilon, protože jsem si říkal, tak lesní elfové, to je taková klasika, že jo, to bude jako lidi, akorát s jiným skinem. Takže jsem si říkal, že Argvilon, navíc obě ty kampaně jsou těžší. K tomu se ještě dostanu, jak jsou těžký. Nebo aspoň pro mě. Čím se v podstatě liší, nebo čím se vyznačují ti elfové, tak hlavně tím, že mají jantar, což je jakoby jejich nějaká cenná surovina, za kterou si kupují různá technologická vylepšení, za kterou si kupují pak vylepšení v tom, kde to je. Tady to není napsaný, jak se to jmenuje. Mají nějaký obrovský strom, který musí bránit a tam ten postupně upgradeují a na to potřebují právě ten jantar. A ještě za to platí, myslím, že nějaké speciální jednotky a určitě nějaké další věci. A získávají je diplomací, ale hlavně dobýváním dalších osad. Mají kořeny světa, což je v podstatě jakoby podzemní chodby, nebo ta, jak se to jmenuje, stezka prastarých, nebo něco takového, co mají bestie. Ještě něco zvláštního, shromáždění prastarých, což je v podstatě to samé, co mají lidi, nějaká ta rada těch hrdinů, který vládnou, respektive můžete vzít hrdinu, přiřadit ho k nějaký funkci a on vám bude dávat nějaký bonus. No. Takže je tam dost, je tam několik takových myšlenek použitých z jiných ras, není to úplně všechno originální, ale hold, je to jak to je. Dáme si Argvilon. A myslím, Argvilon. Vůdcem Argvilonu je Durtu. Obrovský elf s obrovským, zřejmě jantarovým mečem. Docela masakr. Tady máme mapku. Tady začíná Durtu, teda respektive Argvilon. Je to docela problém, protože to je poměrně těžký. Já uvidím, jak tahle kampaň bude dlouhá. Protože neočekávám, že by byla nějak extrémně dlouhá. Ne, že by to bylo jako krátký, že by to udělali, že by ta hra byla krátká, ale myslím si, že mě za chvilku dostane. Myslím, že mě za chvilku porazí, takže bychom pak si zkusili lesní elfy. A ono se tady sice ještě nastaví ty obtížnost, ale necháme to na normální, protože si myslím, že jako je to těžký už tak. Nebo aspoň některé ty události, které se tam dějou, mi přijdou zvláštní. No, každopádně máme Durtel, to je náš hrdina hlavní. Dá se to stlumit? Vypnout ten? Nemůžeme vybrat jinýho, jasně. Je to prastarý stromák, má nějaký kouzla a je to prostě neskutečný vražící strom a stroj. Tak, máme minus 50% pro větevnice, verbování. Všechny jednotky jsou imunní proti přirozeným ztrátám, což je dobrý vědět, to jsem zapomněl, když jsem to hrál. Útok zblízka plus 10 při bitvách v lese, jasně. A elitních jednotek stojí jantar. Dobře.
Máme jednotky do začátku Driády, divoký nájezdníky a Stromovce. Jo, jdeme na to. Tak uvidíme. To bude ten vůdce lesních elfů, ne? Se jmenuje Orion. The chill winds of winter are past, and the season of war is here. Na ty se těším. Oh, bestie. The Azray are hunters. Zákeřní elfové zabijí chudinky bestie. Vorbetide those foolish enough to threaten it. There have been sacrifices, but we are ready. Turtle? The wild Orion. Buggins! Okay. Tak za tyhle vůbec nehrajeme, jo? Hrajeme za ty druhý. Ty jednotky jsou docela zajímavý. Co mě trošku překvapilo. You are roused from slumber. Athaloran lies in ruin and is in need of your strength. The forest is afflicted with an unknown sickness, weakening all those who dwell beneath its canopies. Třeba mi ještě co řekne stařec. And the once oak of ages is now a bleak shadow. To je ten strom, jak jsem o něm mluvil? Když ho zničej, tak jsem prohrál. Tady jsou bestie. Tak. A jsme my. Tak elfové jak hrají. Jan tady získávají za každé obsazené sídlo jako odměnu za dohranou úkolovou bitvu. Za 34 koros jsem nedostal ani jednu úkolovou bitvu mimochodem, tak nevím, jak to tam funguje. A za každé uzavřené vojenské spojenectví, ale dostaneš jasně méně. Lesní elfové mohou zobrat jakékoliv sídlo. Jan tady je potřeba na stav budov, výzkum technologie a na verbování jednotek, na stavbu některých budov a na výzkum některých technologií. To si podíváme. A když vytvoříš Jantarový dluh, tvá frakce trpí postihy, jasně. A to se nás netýká, to je multiplayer. Dobře, tak pojďme se podívat, jak to tady vypadá, ta situace. Ta situace vypadá podobně jako s lidma, protože protože lesní elfové jsou roztříštěni do jednotlivých frakcí. Tady máme jednu frakci, ta se jmenuje Aranok. Tohle je Tirsith a tohle je Firdarik. Darik nebo Daric. To jsou tři frakce tady. Tady máme Vidrioth. Tady máme ten náš strom. Tady jsou lesní elfové. A tady pak všude kolem se nacházejí další a další elfí frakce. Nahoře tady jsou Bretonové. Tady je ten Paravon. A tady máme bestie. Bestie tady fungují tak nějak zvláštně, protože bestie se objevují a mizí. V podstatě tady je armáda a tady bude ještě někde armáda bestií. A oni vždycky tam jsou a najednou sami od sebe zmizí ta armáda. Jednou se mi stalo, že tady byly dvě plný armády, tam bylo 20 regimentů v té armádě. Nikdo neporazil a najednou se objevila událost, že to stádo zmizelo. Obě armády, z ničeho nic, OK. A za pár kol se zase objevily. Takže to je takový
zvláštně fungující. Tady je jeden velký problém v tom, že tahle frakce nás nemá příliš v lásce, ale s tou se dá ještě nějakým způsobem jednat. Problém jsou tyhle dvě frakce. Ty dvě frakce si rozumějí a to je problém, protože navíc nás nemají rády. Takže když nám vyhlásí válku jedna, vyhlásí nám i druhá, nebo když jedný vyhlásíme válku, vyhlásí nám, ta druhá nám to vyhlásí taky. Tahle frakce je dost silná, tahle ani ne, ale tahle je silná. Sice má jenom jedno sídlo, ale přitom jsou jedna z nejsilnějších frakcí, což jsem nějak nepochopil. Tahle frakce bude snad brzy zničena lesními elfy. Lesní elfové jsou naši v podstatě jako jediný hlavní spojenci, s nimi se dá dost dobře diplomaticky jednat. Snad se to dá posunout i do budoucna ke konfederaci, ale těžko říct, tam jsem se nedostal, protože v první hře, kterou jsem hrál, mi všechny frakce vyhlásily válku. Všechny frakce. Kromě lesních elfů. Začal to Aranok a postupně se přidávaly další a další a další a další a další a další frakce. Takže to byl jaksi konec. V druhé hře, kterou jsem hrál, už jsem to jaksi podchytil a diplomaticky jsem se všema jednal. A už jsem si tady zabíral sídla hezky, to uděláme i teďka. Tyhle mi vyhlásili válku, ale potom, když jsem tady udělal jedno kolo nájezd, tak hnedka se stáhli a zaplatili mi peníze nějaký dokonce. Takže to bylo v pohodě. Tihle ale dělali furt problém. A problém dělali bestie, který furt dělali nájezdy. Já možná budu potřebovat dvě armády. Budu muset vymyslet, jak... Budu potřebovat dvě armády. Jedna, která zůstane tady s palácem vodopádem a jedna, která bude dělat expanzi na jih a která bude bránit tady hodovní síně válečných tanečníků, protože ty mi tady dělají velký problémy. Ty mi opět... já jsem se spojil... S kým jsem se spojil... Někdo někomu jo, mám nějaký pocit, jo, lesní elfové, se kterými jsem měl super vztah. A už jsem málem se dostával snad i ke konfederaci, k možnosti konfederace. Tak vyhlásili válku Firdarik, anebo snad Tirsitu? Tirsitu myslím, že z nějakého důvodu vyhlásili válku. Takže jsem se samozřejmě přidal, protože jsem nechtěl zrušit spojenectví. A Firdarik vyhlásil válku mě, zabíral tady postupně moje města a... Pak mi tady vychytal, tady je strašně debilní. No, pojďme na tohle, pojďme na to. Technologie. Technologický strom je takovýhle oko v podstatě. To vnitřní můžete vynalízat víceméně libovolně, akorát na některý potřebujete nějaký budovy. Vnější část pak na ten je potřeba jantar, což jsou samozřejmě trošku taky lepší diplomatické vztahy s nemrtvými. Tady diplomatické vztahy s Bretonem. Kde to je? Tady to někde je, tady. Diplomatické vztahy plus 4 s bretonským královstvím. To je důležitý pad. Dáme si zatím tohle, to je jediné, co můžeme. Tak, naše armáda. Máme Durtu. Máme 3 regimenty Dryad, máme jedny strážce cest, což jsou takový special střelecké jednotky. Divoký nájezdníky a stromovce. My si naverbujeme další jednotky. My si naverbujeme... Dryády a strážce z paseky. Potřebujeme střelce. Střelci jsou strašně důležitý za elfy. Tak. Ve vodopádu si postavíme... To je to, co mě tady trošku mate v tomhle, nebo mate. Přijde mi to taky docela složitý. Těch budov je tady neskutečně moc. Neskutečně moc. A teď něco... Můžete stavět jenom v tomhle tom hlavním městě. A něco jiného pak můžete stavět v takovémhle malém městě. Máme teda z vojenských jednotek. Máme postaveno tohle, tuhle část. Já jsem si tam, mám takový pocit, postavil tuhle část na ty střelce ještě. Jsem si říkal, že by nebylo špatný. Jo, protože si... Tohle můžete postavit v nějakém malém městě. A to je tak všechno. Takže tohle rozhodně nepotřebujete. Všechno ostatní je na úroveň 4 až 5. Takže potřebujete nějaké velké město na to. Což je tohle, tohle, tohle nebo tohle. Takže budu muset jedno z toho dobít. Můj typ byl Aranok. Protože to je frakce s jedním městem, která se nerozšíří.
Dále pak je tady tohle, což je kovárna lesních elfů, dílna výrobce luků a kořen magického čeho? Gihranu. Což je budovy. To jsou budovy, které potřebujete na stavbu těchto z těch spíš jakoby vylepšení, takových těch lepších jednotek základních. A oni mají třeba zápalené šípy, ty mají tříštivé hroty, kopí a sraj a tak dále a tak dále. Ale to můžete postavit i v malém nějakém městě. Tak to si říkám, že v pohodě. I když otázka je teď nevím, jestli náhodou, když to postavím v jiný provincii, jestli to má vliv i na tu provincii tuhle. Asi ne, co? Ach jo. Tak, pak je tady další věc zajímavá. Tohle se můžete postavit v tom. Lesní hradby, že jo? Lesní hradby jsou fajn mít hradby. Akorát nevím, jestli to fakt dává hradby. Tady nepíšu, že to dává hradby. Tady to píše, že to vylepšuje, dává vylepšení. No. Já tady budu muset postavit trošku nějakou obranu taky, protože mi tady docela útočili, co jsem zjistil. Tady jsou pak zajímavé věci. Růst. Víte, co já si myslím? Že by nebylo špatný postavit tohle. Plus 30 růst. Ano, se to zdá jako blbost, že člověk, že, protože to můžete postavit v malým tom. Ale postavíme to. Ono nám to bude dávat růst. Tím budeme moct vylepšovat tyhle budovy. A pak to zbouráme a postavíme tam něco jiného přece, ne? To je jasný. Takže to je jedna věc. Další věc, tohle to je krásný. Tohle je krásný. Příjmy plus 800. Ono pak se to moc nezvyšuje, 1200, ale dobrý. Každá ta osada má trošku taký jakoby suroviny, které se můžou tam těžit a se kterými můžete obchodovat. Tady jsou třeba tady víno, kožešiny, někde jsou ještě dřevo, což je strašně divná budova teda. Můžete postavit jenom jednu úroveň, přidávám to 50 zlatáků. Jsem nepochopil. A tady máte... Takže si říkám tohle, protože přidává to růst. Tím rychle budeme moct dosáhnout tady větší úrovně. Mě to zajistí obranu. Jako obranu jako kráva. To by nebylo špatný. Jo, já jdu do toho. Zkusím to teďka takhle. Tak, to je tohle. Pak zde máme diplomaci. Jasně, takže jak vidíte, tak těch elfích frakcí je tady strašně moc, tady ještě několik. Tady jsou pak Bretonský království, tady taky Bretonský království. A tady ze severu a takhle z jihu přicházejí pak bestie různě. Jo. A jak si všimnete, tak naše vztahy s jednotlivými frakcemi nejsou zrovna nejlepší. Nebo jsou spíš hodně blbý. Tohle to jsou ty frakce, které jsou vedle nás. A ty nás nemají rády. Tohle je ten Aranok. Ten si chci naklonit trošku. Naklonit, no. Možná bych ho dobil. Pak jsem ještě se zkoušel dívat na to, který frakce jakoby mají příklon k jiným frakcím. Jo? Tady třeba je, že já jsem měl dohody s lesníma elfama a těmhle s tím dvěma se to nelíbilo. Ale zase třeba tady těm, já nevím, týhle a týhle se to líbilo. Takže tam člověk musí dávat bacha taky na tohle. Což jsem nedával třeba u lidí na to bacha. Nebo spíš jsem s tím nepočítal. Jediný, s kým můžeme nějakým způsobem komunikovat, jsou lesní elfové. Mi dá dohodu na utučení. Tu by měli přijmout. Přijali. Jinak ostatní jsou zabití. Aranok, dohoda na utučení zkusíme. Ty to odmítnou. Ty to zatím vždycky odmítli, když jsem jim to dával. Firdarik. Ty vůbec nechtějí. Ani nebudou chtít. Jasně. Ne, ještě zkusíme Tirsit. No, oni mě prostě nemají rády, tyhle ty frakce dvě. Vůbec. oni jsou teďka poměrně slabí, ale strašně rychle se dostali nahoru. Vylepšíme si teda vztahy, to je snad všechno. Ještě zkusíme pár, no tam je to úplně blbý, tam se to nedá. Na to je pak ta technologie. Dobrý, jdeme dál. Jdeme dál, my máme naverbováno. Je tady takováhle série osad zničených,
který my můžeme podle mě nějakým způsobem obsadit. Aspoň si to říkám. Já bych zabral tohle, jenže problém je, že ono to má velkou posádku, silnou posádku. Sakra silnou posádku. A ještě to má tohle, to, na to nemáme nárok vůbec. Takže jo, hele. A teď se podívejte, jak je to tady řešený, tahle provincie. Tady je řeka. A tady jsou stromy, tady je les. Já přesto nemůžu projít. A teda musím buď to vzít tady ten ty kořeny světa. Projít takhle skrze. Tady máme teda fir. Kdybychom na ně zaútočili rovnou. To by bylo asi docela... To by je docela překvapilo, si říkám. Já jsem tu vždycky hrál tak, že jsem zabral tady ten Threlok. Tuhle osadu. Což mě na několik kol zastavilo, protože to sebere 2/3 vaší armády. A já říkám si, že bychom mohli... Je rovnou si... Oni totiž půjdou sem. Víte, co se stane, když je sejmeme? Vyhlásí nám válku ti a ti. Hele, uvidíme. Když se to po... Tak to zrestartuju a pojedeme prostě normálně dál. Jestli to uložím na nějakou pozici... útok před... safe před útokem nad... Fir Darik. Jak se jmenou? Darik, jasně. Mimochodem, tady ten strom, věkovitý dub. Ten se dá vylepšovat, samozřejmě to stojí docela dost jantaru a nějaký peníze. Co to dělá? Zajišťuje to tomu posádku, udržuje to pořádek v té frakci, snižuje to nákazu. Vtipně je, že za tu posádku platíte. To není moc vtipný, to je smutný. Tak. Zničili tu smečku. Mlč. A jo, tohle je tahle událost. Veřejný pořádek, příjmy obchodu neudělá. Příjmy z obchodu, my nemáme žádný obchod, takže žádná audience. Ty mají 6. My tam nedosáhneme, že? Ale to se, si to uložím. Elfové let's play. Tady mám elfové test. 34 kol a už jsem byl v háji. Už to začalo jít do háje, nebo úplně jsem nebyl v háji, ale začalo to jít těžce do háje. Takže... Uvidíme, jak to bude tady. Že ona mě tam mrcha pak... To je preventivní útok, protože do budoucna mě fakt štvou. Jak jsme... Jo. Neoprávněný vstup. Já s ním mám už od začátku... Špatný vztahy za neoprávněný vstup, který já jsem neučinil. Ta hra mě podvádí normálně. Jasně. Smlouvy s lesní elfové. Oni to nemají rádi, když já se kamarádím s lesníma elfama. To znamená, že je docela fajn na ně zautočit, protože... tyho, snad se tam... Prosím. Vyhlásit válku? No, prosím, no. Žádný spojenci se mě nerozhodli podpořit. Jasně. A ti potkám, jasně, bude po mém. Oni zdrhaj. Bych potřeboval ještě naverbovat nějaký jednotky pak. Příští kolo budeme moci postavit nový ten, což je fajn. Tohle vylepšovat asi úplně nebudu. Ale podíváme se do diplomacie. Zdali pak já můžu s někým obchodovat, třeba s Aronokem. Dohoda o neutečení. Odmítají, oni stále odmítají moji nabídku o neutečení.
Můžu... Hele, Styrsith asi... Asi... Ono se to ještě neaktualizovalo. Ten vztah. OK. OK, stavit nic nebudeme, nemůžeme, příští kolo budeme stavit. Oh. Počkej, oni pro... Počkej, jak to funguje, to přepadávání? Já jsem nebyl v přepadovém postavení, ale stejně jsem je přepadl. Jakože jsem je zachytil, když se snažili... On byl v tom postavení, kdy prochází těma kořenama. OK. To bychom snad mohli porazit. Já tady za ty elfy zatím strašně nerad útočím. Protože to množství těch jednotek střeleckých neskutečný. To je nechutný. Obrana za elfy, to je fajn, to se mi líbí. To jsem vyhrál i docela jako bitvy, který bych s jinýma frakcema nevyhrál v případě jako podobného nasazení počtu jednotek. Ty driády nejsou špatný, jednotky na blízko. Tyhle ty střelecké jednotky mají jednu velkou výhodu, že můžou střílet v rozmezí nebo v rozsahu 360 stupňů, že se nemusí natáčet nějakým způsobem. To je ta jejich velká výhoda. Oni mají střelecké jednotky, tyhle ty, o to se bude muset postarat naše jezdecká jednotka a mají dvě lučišnické jednotky. Jejich pěchota je na tom špatně, Durtu tam rozmetá všechno, co mu bude stát v cestě, to je jasný. Durtu je strašný borec. Já jsem dvakrát tady zkoušel štěstí a vždycky mě to dalo výrazně nižší body. Tak zkusíme ještě do třetice a uvidíme. Jo, dobrý. No, dobrý, je to stejný. Ale lepší stejný než horší. Tak. Zajímavá mapa. Pojďme se podívat na naše jednotky, co máme. Poprvé. Takže... Můžu? Nemůžu. A nemůžu udělat filmový režim. Ne, můžu. Počkejte. Aha, OK. Máme driády. Vypadají docela nebezpečně. Tohle jsou ty speciální střelecké jednotky. Taková banda Legolasů. Driády. To jsou naše klasický. Ne, počkej, klasický nebo tohle jsou speciální? Ne, tohle jsou ty speciální, tam to byly klasický. Ne, tohle jsou klasický, tam to byly speciální, měl jsem to dobře. Tohle jsou stromovci. Takový enti v podstatě. Křížený s generálem Grievousem ze Star Wars. A tady je Durtu. Tohle největší borec. Mimochodem, podívejte se na jeho kartu vlevo. Kolik má speciálních vlastností dole. Hrozný masakr. Dobrý. My vyšleme asi... A tady jo, tady máme ještě jezdecký jednotky, bacha. Ty jsou krásný, ty se mi strašně líbí. Ty jsou luxusní. Paráda. My vyšleme klasika pěchotu. A takhle možná vyšleme jenom na tři regimenty. Vyšleme to takhle. Ne? Proč se tam... Takhle, jo, vidíte to? Oni mají... Za A ty jejich střelecké jednotky mají strašný dosah. Jako neskutečně hrozný. To je obrovský. A jednak můžou střílet teda po celém... A i 360 stupňů.
Nemusí se teda nějak otáčet jako tyhle, ty mají jenom výsek. Stromovce dáme na kraj, tebe dáme sem. Zahájíme bitvu a vydáme se dopředu. Ty nové mapy jsou pěkný, to se mi líbí, ty nový. Není to tak... až příliš přeplácaný, jak ty bestie. Tak. Kde oni mají dosah střeleckých jednotek? Tady. U té klády, to se mi líbí. Možná trošku zpomalíme, ať nejsou úplně zadejchaný všichni. Zrychlíme to. Já to vidím, když podržím mezerník. Dobrý. Tak, nemají střelecké jednotky. Ale mají střelecké jednotky. Ne, ještě vzadu jedna jednotka. Tak. Můžeme podpořit. Co ona to dává? Zbroj. Docela to schytávají teda. Jak říkám, střelecké jednotky elfů jsou strašně silný. Tak, Durtu jde na to. Driády tady statečně bojujou. Jezdce stáhneme, protože to schytali teda neskutečně. A Durtu jde na to. A jestli už se stahujou, ty dostali pekelně na frak. Durtu, mohl bys útočit, prosím? Děkuji pěkně. Tam stojí. Stojí a kouká. Dostávají se na frak ta naše pěchota, protože ty střelecké jednotky můžou útočit i za... ústup? Jo, ty kráso, tak to je masakr. To jako ne, to je docela hnus, hele, ale. Že můžou útočit takhle. Kde máme naše jezdce? Tady máme jezdce, stáhneme je sem. A už se rozpadají. Je strašně pomalej Durtu, to je jedna jeho taková hlavní nevýhoda. Tady se docela zmasakrovávají ty jednotky, necháme to zmasakrovat ještě. Driády dostali teda slušně na frak. Oni naštěstí tam mají ty regimenty, různý bonusy, jak je u bestií a u lidí. Takže to pak můžeme vylepšovat, pěkně, to si mi líbí. Unavení, zadýchaní. Vy jste nic nedělali, blbouni.
Kde se tady ukazuje střelivo? Jo, to je ta, jo, to je pod tím. Já si už to vidím. Je docela málo. Tak, všichni zdrhli, ukončit bitvu. Rozhodné vítězství, ukončit bitvu. Uvidíme, jak tahle naše akce... Jak tahle naše akce dopadne. Jak... náš preventivní úder na Firdarik zamává tady. Jo, už jsme zabili všechny, to je paráda. Zamává situací na politické scéně lesních elfů. A problém je, že my nemůžeme následovat útok. Nemůže z naší strany následovat útok. A teďka ani nemůže následovat zabrání tohohle cídla, protože to by nás tak oslabilo, že bychom neměli šanci. Už si musíme vrátit. Verbovat už ještě můžeme, hele, naverbujeme ještě jedny driády a ještě jedny střelce. A můžeme postavit, ještě ne, až příští kolo. Počkej, cože? Jo, já mám teprve první přebytek, já potřebuju dva přebytky. Aha, já už myslel, že mám jeden přebytek a já potřebuju dva teprve. Aha, šest kol, sakra, no tak to postavíme ještě tuhle loveckou chatu. Dobrý, a doplňování ztrát na víc plus 3%, to se hodí. Tak, děláme to takhle. Tady máme mimochodem úřady, nemáme zatím hrdinu, takže to nemůžeme nikam jako přesunout, takže neřešíme. A jo, to bude pro dnešek všechno, pro první epizodu. Uvidíme, co na to Firdarik. Uvidíme, co na to, jak se jmenou, Tirsit. A uvidíme, jestli to nebudeme restartovat, no. Takže jo, já vám moc děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video ze hry Total War Warhammer a z našeho let's play za lesní elfy, no a my se uvidíme zase někdy příště. Tak čau.